Dobrý večer. Já bych chtěl tuhle písničku věnovat svý holce. Ahoj. Ahoj. To je Eliška. Tohle je Martin Kišperský. Co myslíš? Já myslím, že se mu líbíš. Zelená zimní jablka. Máš venustrafobii? Co to je? Panický strach z krásných žen. A nechceš třeba ještě zajít na čaj? A pahýl ze sněhu trčí. Chceme, abychom si něco slíbili. Že si nebudeme lhát. Nechceš už mi konečně říct, kam to vlastně jede? Tady budeme spolu šťastní. Znáš to? Kolikrát kukačka zakuká, za tolik roku se vdá? A jako vyplašené srny u cesty utíkají dny. A já nevím, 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 co můžu udělat, abychom se nemuseli bát, když jako vyplašené. Mně se poslední dobou vrátily bolesti břicha. Haló, slyšíš mě? Haló? Něco vám tě špatně. Já potřebuju vylečit bolest a nejít za psychologem. Já jsem kurva psycholog. Představuj si vesmír. A jak se ho mám představit? Takhle.